Jsou dva druhy ptáků, synu. Ti, co na podzim letí na jih, a ti, co nemají kuráž. Ale my jsme odvážní. Vy, tati. Jo, to teda jsme. Proč jsi neletěl na jih? Nechali mě tu. A kam míříš? Tam na tu horu? Do Rajského údolí. Tak je to správné. Přišel jsem vás varovat. Shadow plánuje útok v Čeče. Potřebuje návnadu. Něco, po čem Shadow moc práhne. A až bude Shadow vlastit, tak použiju tohle bum-bum. Fajn. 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 Tohle, Jaro, námluvy nebudou. Připravte se na můj signál. To zatkude!